Dámy a pánové, naším dalším hostem je Barbara Paldus. Paní Barbara Paldus je specialistkou vědkyní, která se specializuje na transfer vědy do biznesu. Dá se říct, je potomkem českých emigrantů do Kanady, kteří tam odešli v roce 68, ale mluví česky, vystudovala... Trošku. No dobře, mluvíte česky. Vystudovala na Stanfordu biotechnologii? A elektrický inženýrství. Elektrický inženýrství. Elektrický inženýrství. Má 40 patentů. 44. Ale nepočítám. Nepočítáte? A prodala svoji firmu, to mám tady pro pozvednutí nálady v sále. Prodala svoji firmu asi za 5 miliard korun. Ale i tatínek paní Barbary byl velký vědec a je to renomovaná vědecká osobnost z Kanady, ze Spojených států a pak i v Česku, že jo? A vy vlastně od roku 90, v roce 90 jste přijeli poprvé s tatínkem do Česka? 91. A pak jste se začali trošku jezdit. No a vy se teď věnujete hlavně, nebo vy jste tu firmu prodala, ta se věnovala něčemu jinému a teď vy se věnujete vlastně hlavně kosmetice, ne? No, dermokosmetice a dermatologii. Dermatologii. Prosím vás, to jsem rád, že jste přišla, protože v tom já jsem vždycky chtěl podnikat, ne chtěl, ale vždycky jsem říkal, tam bych podnikal. Tam stačí vzít krém a například ten je výborný, udělat mu luxusní obal, ty ženský úplně zrudnou a zaplatěj toho. A když bych tomu udělal pověst mezi snobama, tak můžete kupovat Niveu, dávat to do těch tup a oni se tím budou... No to je... Já jsem hebonka, Jaru. No. A já máte budu pravdu. Říkat, já taky, hele. Máte 100% pravdu. A to jo. Je proč teď jsme Codex Labs. A pro nás zdravá kůže je hezká kůže. Já vám něco ukážu. Já vám ukážu úplně původní přírodní kůži. Origoš. Tak já mám něco pro vás, protože jo. Já jsem vás studovala na jo. YouTube. To je z 53. Origoš. Takže naše produkty jsou jak pro muže, tak pro ženy, ale se používají jinak, protože muži mají samozřejmě víc testosteronu a tím pádem mají masnější pleť. Prosím vás. A to, co ženy nechtějí prostě slyšet, je, že protože máte tu pleť masnější, máte silnější kožní bariéru, tak i trošku tlustší tu kožní bariéru a no, tím pádem nestárnete... Proší kůži. Ale stárnete pomalejc. Pomalej, já se si všimnu, no. Takže tady jsem vám vybrala, tohle je na bázi rostlin z Patagonie. Aha. A to má antioxidanty. A ty antioxidanty jako antocyaniny, flavonoly, flavonoidy, to pomůže právě zánětu. My máme všichni chronické záněty a to je z expozomu. Co je to expozom? Expozom je stres. Expozom je sluníčko. Expozom je alkoholismus nebo moc kouření. Prostě cokoliv děláme, co ten zánět přivolá. Nebo špatná dieta, nedostatečně vody, ale vypijete dostatečně vody. Jo. Ale počkejte, ještě mě řekněte... Vy vlastně, ten váš hlavní, ta podstata té práce v té kosmetice je ta biotechnologie? Nebo... Ano, přesně jo, tak. Jo. A genetická analýza, co vlastně, jak ty rostliny buňky působějí na buňky kožní. Aha. Takže my si všechno musíme dokázat. Ano. A pak ještě to musíme klinicky ověřit a pracujeme s dermatologama, aby jsme vlastně věděli, co to dělá. Ano, tak to je ten vědecký princip uplatňovaný v kosmetice. Přesně tak, přesně tím, tak. Já neříkám, že já používám olivový olej a jako Jennifer Lopez vypadám jako, že mě je 20. Mě je 52. Vám je 52? No, mě je vypadá tak Jennifer Lopez. Ale ona tohle říká. Thank you.
Ona říká, že jenom, ale ona kecá podle mě. No, to nepočítá se ty chirurgie, co má, jo, a botox. To, jako, botox to je naturální samozřejmě, jako to píchání botoxu, to. Jo. Člověk jde do přírody a prostě napíchne se na botox rostlinu. Aha, jo. Dobře se bodne a napoukne se trošku a jde domů. Ale, no ne tak, ale vy to zase neděláte tak dlouho, protože předtím jste dělala tu původní firmu, to bylo něco trošku... To byla automatizace pro biotechnologii a tam se třeba optimalizovali produkci vakcín, takže třeba Pfizer COVID vakcíny, Moderna Pfizer a J&J vakcíny jsou dělaný v těch přístrojech, které jsme instalovali mezi 2014 a 2017. 17. Takže to je moje jedna věc, kterou můžu říct, že jsem udělala, že díky prostě té technologii za 6 měsíců jsme měli vakcíny. Aha, jo, takhle. Protože o tom se pořád diskutovalo, jak dlouho to trvá, že to vždycky trvá. Normálně to vzalo 3 roky. Jo. Ebola třeba to vzalo 2 roky vyvinout Ebola vakcínu. Ebola. Takže ten COVID, to bylo opravdu zázrak. Jako fofrem. To... No. Mm. No a pak teda, když jste tu firmu prodala, tak jste přešla na tu kosmetiku. Co vás tomu vedlo? To vás zajímalo? No, zaprvé bylo, že můj syn měl alergii na fenoxyetanol, což je konzervant tak 99% kosmetiky. A to je na bázi petroleje a vím, jako, není to samozřejmě dokázaný, protože to by vzalo šílených peněz, ale dělá to neurodegenerativní poruchu a problém je, že teď používáme víc a víc a víc kosmetických produktů, takže podle mě prostě ty vejpočty, které dělali před 20 lety, protože používáme 17x tolik té kosmetiky. 17x tolik? Než ty 3-4 produkty, tak prostě to 1% toho fenoxyetanolu, já nevím, jestli prostě to ničí dětem a když člověk je těhotný, já nevím, jestli to má efekt, nemůžu to dokázat, takže nemůžu říct pro jisto jako vědkyně, ale nemyslím, že to je dobrý. Takže jsme nejdřív chtěli vyvinout konzervační systém, který byl jeditelný. Aha. Na bázi fermentu. No, proto na fermentu. Počkejte, až si mě řekněte, základní otázka, protože tam mám vždycky takovou svoji představu, ale zajímá mě váš odborný názor. U té kosmetiky máte kosmetiku velmi levnou a střední a pak velmi drahou. A já vždycky tvrdím, že ta velmi drahá negarantuje, že je nejlepší. To máte pravdu. A to je, proč my všechno testujeme klinicky a to je, proč máme tady vždycky takovou krabičku, kde vám ukážeme vlastně, co jsme změřili. Aha. To je jako v jídle. Hydratace. Kolik je tam cukru, kolik je tam proteinu, takže pro nás tohle je taková, ano, hydratace, jestli to pomáhá té kožní bariéře. Ale oni na těch kosmetických píšou, je to nejlepší omlazovač, vyhladí vrásky, uklidní vás, zvláční vás, ráno budete hebounka. Udělá vám to kafe. No, ale píšou to jako takový popis jenom, ale žádný parametry tam neuvádí, že jo? Přesně tak a to je právě, co se snažíme teď změnit v té industrii, protože představte si před 40 lety, třeba krabička cereálu neměla vůbec, kolik tam je cukru. Ano, ano. A teď prostě to bereme jako normalitu, že prostě si můžeme přečíst, co tam vlastně je. Takže pro mě ta působnost té kosmetiky, jak právě říkáte, mě by velmi zajímalo třeba, kdyby ty 300 jako dolarový kosmetiky, nebo co jsou jako, já nevím, tak 60 tisíc korun a ty levnější se porovnaly. Jo. A aspoň co vím o té formulaci a chemii, já si myslím, že ten rozdíl nebude ten průměr těch cen. Jo. A vlastně já mám někdy takový exem, jako svědí mě to. Někdy to zase tak, no teď to nemám. Kdybych to měl teď, tak už jsem dopůl dělat tady, ale... Jako to svědí nebo to a oni vždycky říkají, to je asi atopický, protože všechno je atopický teď, co to znamená? No, atopická dermatitida je de facto iritace a inflamace, protože ta kožní bariéra byla porozená. Jsem rád, že jste mi to vysvětlila. A tím pádem ty alergeny, protože je to porozní, tak ty alergeny můžou jít skrz tu kožní bariéru a pak iritujou. A tím pádem je tam zánět a tím pádem je to červený a srbí to. Přesně to tak. Svědí to a je to červený. No a tak co si na to z toho vašeho můžu mazat? Takže první je sérum. Tohle je sérum, já vám to otevřu a ukážu, můžete to aspoň zkusit na ruce. A tohle tu kožní bariéru s těma antioxidantama vybuduje zpátky. Takže tím pádem pak nebude mít díry. A to měříme tím, že to prostě nemá tu evaporaci. Jakože neevaporuje se voda.
evaporuje, že se neodpařuje. Právě se neodpařuje voda. Ale já to teď nemám, ale tak si to dám jako prevenci. To nevadí. Ne, ráno budu labutěnka. Mám taky nějaký vaše fotky, tak to se podíváme. Tak tohle jste se synem, že jo? No, to jsme byli na papouškách a on se jich bál, to vidíte. To se mu nedivím trošku. Tady to je s panem otcem, ne? Ano, to bylo, když on dostal českou hlavu. A českou hlavu? No, a byla jsem 7 měsíců těhotná, já nevím, jestli to je vidět, takže to bylo... No není, protože jste tam ve tmě, že jo? Ale tady to je taky s panem otcem, ale já chci jít na ty buňky. Aha, tady tohle, co to je? A tohle je mikrobiom. To je mikrobiom. Tohle jsou bakterie, které jsou buď na kožním mikrobiomu, nebo střevním mikrobiomu. Jsou bakterie, jo? Ano, těch a máme miliard. To je vidět, tam je narváno. No. A to jsou to jako v mikroskopu, jo? No, a tam jsou patogenní a pak tam jsou klíčové. A ty prostě musí být v harmonii, jinak je dysbioza a pak zase je průser. A tady, když se takhle podíváte, tak vidíte nějakou, která je blbá nebo ta? Takže tohle to je ilustrace. To je ilustrace. Protože kdybych vám ukázala pravý obrázek, no, tak byste řekli, no, co tohle je, tohle aha, nechápu. Aha. A většinou je to z hoven, takže to je takový hnědý. To jsem rád, že jsme se... Že jsme se z té kosmetiky dostali na zem. Ne, tak to je zajímavý. No a vy teďko teda děláte tenhle ten kosmetický projekt a takovýho zase časem prodáte, nebo nevíte ještě? To nevím. To prostě prozatím máme spoustu výzkumu. Teď jsme začali studovat, jak je ten spoj mezi mozkem a hormonama a střevem a kůží. A jak to vypadá? Je to komplexní, to je tak 10 let práce minimálně. Jo, to veme dlouhou dobu, takže teď začínáme to měřit. Teď jsme měli první studii na lidi, kteří mají akné. No. A tak vidíme jako ty různé hormonální imbalance. To, co jsme nechápali, je třeba jak stres, který udělá ten kortizol, to je jeden typ hormonu, jak může mít vliv právě na ten stav toho akné. A to, co jsme zjistili, je, že člověk může udělat perfektní kosmetiku, jako i když je naturální a může mít jako být tak dobrá jako ta medikální kosmetika, ale to jenom to akné zlepší o tak 35%. Když člověk opravdu to akné chce vylepšit, tak potřebuje ty střeva taky spravit. Aha. A pak ještě musí ten psychický stav stavět, protože když ten psychický stav... Čili musím dobře jíst, mít dobrou náladu a to, ano, abych se zbavil jako beďarů. Ano, ano, a dobře spát. A když se mi objeví tady nějaký beďák, je jasný, že mě někdo rozhodil. A pak tady je krém a ten má Entadyne. A to, Entadyne? No, to chrání vaši genetiku proti paprskům. Není to SPF. Čili to je... Říkáte, že to chrání moji genetiku? No, na bobínce. Chceš na videu? Až po tobě. Já ti můžu šprknout jenom. Abys měl letošek dobrý. To je na genetiku obličních. Jo, takhle. Jako na ksich. No. A ty tam už geneticky... A to chrání taky proti znečištěnosti vzduchu. Takže aha, to má taky antioxidanty, takže ta vodná část penetruje zase tu kožní bariéru a ta mastná část zůstane na povrchu, udělá to asi tak 5 až 10 mikronovou vrstvu a to neutralizuje právě ty chemikálie v tom nečistém vzduchu, jako třeba... A co, když si to frknu do podpaždí? Nic, tak prostě budete mít krásně, prostě jako jemný podpaží. Jo, opravdu jo. A vlásky takový... Že si udělám kadeře. Barbara Pavlu! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadle Archa nebo u televizních obrazovek. Ale teďko nám ještě David Koller s kapelou zahrajou a zaspívají písničku. David Koller! We'll be right back.
jsem stát podlák mezi kytkama. Byl tak krásnej, krásnej a fialovej. Mezi tím se děly věci nad náma. Prosil jsem Boha, kterýho nevěřím, ať nám pomůže. Nechci být sám, možná jsem bláhovej. Ještě chci víc, víc společných, hezkých dní. Pořád sprintuju, ani nevím kam. Pořád tě miluju, ještě to nevzdávám. Zadechal, zbývá mi málo sil. Už jsem nic nedoufal, dávno jsem to zabalil. Snad mi ještě odpustíš všechno, co nám nevyšlo. Co jsem ti nasliboval, nesplnil. Řešil ten podlák mezi kytkama, chtěl bych ti dát, aby ti připomněl, že spolu ty a já můžem jít ještě o kus dál, i když už myslíš, že nemůžem. Podlák je poznatej jako já. Ještě o kus dál, můžem jít o kus dál. Společně ty a já, můžem jít ještě o kus dál. I když už myslíš, že nemůžem, že nemůžem. Ten bodlák ti zaspívá.